V mé hodině nebude žádné pošetilé mávání hůlkou ani přihloupá zaříkadla. Pardon, já jsem si tohle musela říct, že pane Páňo? Naše nová celebrita. Je zase konec školního roku a já tady mám pro vás vysvědčení. Mnozí z vás se budou divit, co dostali za známky. Mně se to sami nelíbilo a jak se to bude líbit vašim rodičům? Já začnu abecedně, takže první podle abecedy je... Viděl jsem to ve vysvědčení. Je to samá čtyřka. Vaši rodiče nebudou mít radost. Vůbec jim to nebude líbit. Mně se to taky nelíbilo. Ale co s tím mám dělat, když se neučíš? Seš líný. Ale mým rodičům už to může být jedno. Oni jsou stejně mrtví. Až budeš v dalším ročníku, to už je maturitní ročník. Co si o sobě budeš myslet? Myslíš si, že takový děláš maturitu? Takže já si myslím, že tu maturitu udělám, protože jsem ta nová celebrita. Pro tebe vysvědčení je konec školního roku, takže na, nechci to, už to nechci vidět, nechci! Běž si sednout. Doufám, že jste nedopadli jako Páďa, že jste měli lepší vysvědčení. Jestli jste měli dobré vysvědčení, tak to napište do komentářů. Já doufám, že jste měli nebo uvidíte. Zavolám vašim rodičům, budete mít hovno z prázdnin, budete se učit a nic víc. Serte na to, teď už jsou prázdniny, takže jako to už je jedno, dostanete vysvědčení, stejně už to nezmíníte. Serte na to, užívejte si, kašlete už na tu školu, máte 2 měsíce volna, pořádně celo oslavte. A tady tu čůzu už neposlouchejte, jasný? Čůzu? Já za tvoje sexuální fantazii!